Ahoj. Dneska si představíme kytaru nižší střední cenové třídy. Je to kytara Cort M520. Je to kytara vyrobená v Indonésii. Povšimněte si, že v dnešní době už ta Čína je prostě pro výrobce drahá, takže Indonésie je prostě opravdu takový ten low end. Ale musím říct, že mě to teda překvapilo v tom, že je to kytara hodně dobře použitelná, prostě dá se říct na nějaký, jakoby, řekněme, i poloprofesionální úrovni. Je to kytara vlastně tradičních tvarů, tradiční konstrukce. Vlastně zajímavý je na ní to v podstatě, že je osazená singlovýma snímačema typu P90, se kterými se tady setkáváme poměrně často. Je to tím, že my máme osobně rádi. Vyzkoušíme si postupně barvy jednotlivých poloh, jednotlivých snímačů. Krkový snímač. Kombinace obou snímačů. A kobylkový snímač. Vidíme, že to je hodně takový dynamický zvuk, hezky barevný. Je to daný jednak teda použitým dřevem, což je mahagon a javor, klasika. A hlavně těma snímačema jsou trošku silnější. Takový podle mě to spojuje takový to lepší ze světa singlu a ze světa humbuckeru. Jo, takže je jasný, že jelikož je to jednocívkový snímač, tak asi to nebudeme používat nějaký příliš jakoby metalový hraní. Tyhle ty kytary mají sklon, bohužel teda při zkreslení trošku vrčet, jo, schválně. Asi to bude znát. Takže prostě od toho tam máme ten potenciometr té hlasitosti. Takže zkusíme si teda pár zkreslených riffů. A kobylkový snímač. Kombinace obou snímačů. Tak, a krkový snímač. Thank you.
jsme si vyzkoušeli možnosti, které vám tady ta kytara nabízí. Je to nástroj podle mě celkem univerzální. Má docela osobitou barvu, prostě ty snímače prostě máme rádi, jak jsem říkal. Vidím použití skoro prakticky všude, v nějakém popu, funky, country, dejme tomu. Pro méně majetní hráče, opravdu jako firma Kord, myslím, že by měla být jedna z prvních voleb.